Prohlédnout si rozsáhlé pozemky školy a její samotný areál mohli 3. červnovou sobotu jak absolventi školy, tak široká veřejnost. Vedení střední vinařské školy ve Valticích se rozhodlo obnovit tradici takzvaného dne školy. Otevřeli jsme školu pro veřejnost, pro případné zájemce, pro absolventy. Otevřeli jsme všechna střediska školy, to znamená i lihovar, výrobní sklep, prezentační sklep, agrolaboratoř, františkánskou zahradu. Všechna střediska jsou otevřena a veřejnosti k dispozici. Na každém středisku je nějaký program, kde se předvádí ty základní dovednosti, ochutnávky, vína podobně. Dnešní akce je vlastně takový nultý ročník, protože v příštím roce máme 145. výročí školy a rádi bychom tuto akci dělali každoročně, aby jsme otevřeli veřejnosti školu. Vedení školy se rozhodlo po letech obnovit den školy, aby si zájemci mohli prohlédnout všechny místní provozy. Jelikož jsou pozemky školy opravdu rozlehlé, připravili si pro návštěvníky také speciální dopravu, aby jim přesuny urychlili. Cílem takovéto akce je představit naše střediska, kterými naši žáci prochází. To znamená, mohou všichni vlastně vidět provoz na našem školním sklepě Venerie, školní pálenice Lihovar. Máme tady třeba k dispozici i zázemí pro včelařský kroužek a teďka nově bude fungovat i v rámci oboru vinohradnictví i agropodnikání samotný předmět včelařství v prvním ročníku. Další takové zázemí máme malou ekologickou farmu, kam zase chodí naši studenti v rámci chovu zvířat i na praxe. Dnešní akce je určitě určena pro širokou veřejnost, to znamená, že turisti, kteří navštíví Lednicko-Valtický areál, je to pro bývalé zaměstnance, dále budoucí žáky nebo uchazeče o studium na naší škole i absolventy, kteří se sem velice rádi vrací. Abychom zjednodušili ten přesun mezi středisky, tak jsme letos vlastně oslovili provozovatele vláčku, který jezdí Valtice Schrattenberg, takže návštěvníci budou mít jednak možnost navštívit Schrattenberg, čili příhraniční město za Valticemi, a zároveň mohou být převezeni ze střediska na středisko a urychlení této cesty je tou formou vláčku. Součástí slavnostního programu byla prohlídka areálu školy a nechyběla ani cymbálová muzika či lahodné občerstvení. Příležitost navštívit školu si nenechali ujít ani mnozí absolventi, kteří na svá školní léta velmi rádi vzpomínají a rádi se sem vracejí. My jsme studovali od roku 2001 do roku 2005, studovali obor teda vinohradnictví. Teď jako vrátili jsme se spíš k té škole možná po tak 12 letech. Jo, byli jsme tady, měli jsme takový školní sraz menší, takže byli jsme tady před 2 lety, ale teď spíš, jako, ať bychom to viděli všechno, tak je to tak spíš po těch 12 letech. Co se tady změnilo? No asi určitě hodně. Jo, je to tady modernější, vidím hodně elektroniky, jak ve škole, tady ty technologie, ty nové. Jde vidět, že prostě ta doba je někde jinde. Jo, jde to postupem prostě dál a dál, modernizuje se to všechno, i ta vinařská škola. Asi i dotace jsou úplně někde jinde, za nás to vůbec tady tohle nebylo. My jsme to brali ještě tak po staru. Jaké jsou vaše dojmy z dnešního dne? Tak já můžu souhlasit se školou, že se tady hodně všechno zmodernizovalo. Překvapilo mě nová pálenice, která tady vlastně za nás vůbec nebyla. Dokonce nějaká zvířata, která tady vůbec za nás nebyla, protože my jsme byli spíš na to pěstitelství a v těch vinicích. A celkem překvapilo i to, že vlastně tady dělají vlastně žáci mikrovzorky v menších skupinách. My jsme dělali jenom jako třída a myslím, že je to hodně velký posun kupředu. A určitě se jim bude to hodit i v novém zaměstnání. Co říkáte na ten nápad udělat den školy? Tak myslím si, že to je skvělá příležitost, jak podívat se zpátky a zazpomínat na studentská léta a podívat se za starýma dobrýma učitelama, který ještě učili mě, a prozkoumat taky ten vinařský provoz, který mě zajímá nejvíc, který je vlastně ten hlavní pro tu vinařskou školu. Co říkáte na změny, které se tady udály od doby vašeho absolutoria? No, mám to tady teďka i projité, už jsem tady byl v rámci takového programu školní degustátorů na degustátorských zkouškách, takže ve školní budově jsem byl a právě se těším na prohlídku toho sklepa. Jaké máte vzpomínky na školu? Zůstal jste teda u oboru? Zůstal jsem u oboru, vinařím a baví mě to a právě jsem se i těšil, že tady třeba potkám nějakého spolužáka a můžeme probrat nějaké vzpomínky. Návštěvníci v rámci dne školy zhlédli mnohé provozy, které souvisí s výukou ve škole.
Ať už se jednalo o lihovar či františkánskou zahradu, všechna místa nabízila velmi zajímavý program. Nacházíme se na půdě františkánské zahrady, která vlastně patří k vinařské střední škole. A toto konkrétně, toto pracoviště je laboratoř in vitro, kde se snažíme vlastně malinko množit rostlinky, ale to hlavní, co děláme, tak vlastně chceme naučit naše žáky, studenty, aby se seznámili s touhletou metodou množení, což je v současné době nejmodernější způsob množení rostlin. Meristémové množení, pokud by to někoho zajímalo. Rozvojem školy je potěšena také její bývalá ředitelka Eliška Těšínská, která si tuto příležitost nemohla nechat ujít a sama několik provozů také navštívila. Tak já jsem řadou změn teda nadšená, protože co se týká třeba zrovna konkrétně Venérie nebo i tady té zahrady, o tu jsme tenkrát bojovali, abychom ji vůbec dostali do svého takového područí. Nepodařilo se, takže to se podařilo, je to úžasné, je to tady velice pěkné a myslím si, že i škola je celkem na slušné úrovni. I na internátě se vybudovala řada věcí a i na bývalém školním statku, který se nám podařilo teda zachovat nakonec pod školu i ta Venérie. Takže já si myslím, že škola jde kupředu a že to je jenom dobře.